Ahoj, vítám vás u čtvrtého dne Advent of Code 2023. Dneska se podíváme na úlohu, která má název Scratch Cards, což znamená něco jako stírací losy. Tak pojďme se podívat, co se děje dále v příběhu. Lanovka nás veze nahoru, ale co je divné, tak zem nevypadá, že by šla s náma nahoru. Nestoupáme nahoru po hoře. Jak, jakmile kruh sněhového ostrova nějaký, padá pod námi, před náma se otevírá nějaká masa země přímo nad náma. Gondola nás veze na plochu nového ostrova, takže byl ostrov, a lanovka nás veze a tam je nějaký další ostrov a je tam další stanice, takže dojedeme do té stanice lanovkové, vystoupíme z kabinky a první, co si všimneme, je, že vzduch je mnohem teplejší než na sněhovém ostrově a je hodně vlhký, je tam velká vlhkost vzduchu. Je to tam, kde má být ten zdroj vody, se ptáme. Další věc, které si všimneme, je, že elf, který sedí na zemi naproti stanici, je, nějak leží v obrovské hromadě nějakých barevných čtvercových kartiček. Dobrý den, ahoj, nám říká elf a nadšeně k nám běží. Jak vám můžu pomoci? Tak se zeptáme na zdroj vody. Tak to si nejsem jistý. Já pouze ovládám lanovku, ale zní to jako něco, co máme, protože tohle je ostrov se jménem Ostrov. Ostrov. A myslí si, že zahradník o tom bude vědět víc. Ale on je bohužel na jiném ostrově. Na takovém malém, který je surrounded, který je obklopen vodou a ne na letajícím. Ale musíme opravdu vymyslet lepší schéma pojmenování ostrovů. Víš co? Pokud mi pomůžeš, pokud mi s něčím rychle pomůžeš, půjčím ti svoji loď a můžeš se jet podívat za zahradníkem. Mám tady všechny tyto Scratch Cards jako dárek. Scratch Cards jsou teda stírací losy. Takové klasické, že se třete a podíváte se, jestli jste vyhráli nebo ne. Ale nedokážu zjistit, jestli jsem vyhrál. Tak, elf nás zavede do hromady barevných kartiček. Tam objevíme hromadu těchto losů a vidíme, že už to někdo seškrábal. Vlastně seškrábal tu tajnou část, takže vidíme všechny čísla. Bereme si jednu po druhé a vidíme, že na každé kartičce jsou dva seznamy čísel a rozdělený čárou. A je to seznam výherních čísel a potom seznam čísel, které máme my. Tyto informace hodíme do tabulky, což je náš input. A co elf dokázal zjistit, je, že musíme zjistit, jaké čísla máme a porovnat je s těma výherníma číslama. Každý meč, každé číslo, které trefíme,
tak za něho máme 1 bod a každé další číslo, které trefíme a po tom prvním, tak zdvojnásobí počet bodů na té kartičce. Takže tam máme jako ukázku a kartička 1 má 5 výherních čísel. 41, 48, 83, 86, 17, takže to je ta první část. A potom je tam 8 čísel, které jsou jakoby naše, 83, 86, 6, 31, 17, 9, 48, 53. Z těch našich čísel jsou 4 výherní. 48, protože i tady 83, protože je tady 17, 86, 86, tak. A to znamená, že 41 tady nikde není. A zároveň 6 není tady. Tak, takže za první kartu dostaneme 8 bodů, protože to máme první bod za první meč, potom se to vynásobí dvojkou dvakrát, třikrát a máme teda první bod, 2 body, 4 body, 8 bodů. Tak, za kartu 2 máme 2 body, protože 1 bod krát 2 je 2 body. To stejný tady, tady máme jenom 1 bod, tady nemáme žádné body. Tak, a pak sečteme všechny body ze všech kartiček a dostáváme 13 bodů. Protože máme 8 plus 2 je 10, 12, 13. Tak, kolik máme bodů dohromady? Tak, pojďme se na to podívat. Už to tady mám připravený, naši klasiku. Tady jsou naše kartičky. Tak, pojďme na to. Tak, jak bychom to mohli dělat? Takže, mohli bychom iterovat řádek pořádku a rozdělit si to na čísla, které vyhrávají a pak je zkontrolovat s těma našema, co máme my za čísla. Takže nejdřív uděláme split. Tak. Takže máme tady vítězná čísla pro každý řádek. A pak musíme nějak počítat, kolik máme správných čísel, což bude na začátku 1. A co teď? Teď si uděláme regulární výraz, který nám vytáhne to, co my potřebujeme. Takže my potřebujeme, jak vypadá ten řádek. Tak. Takže je tady kart, pak je nějaké mezery tam jsou. Pak je naše číslo, kartičky, pak je dvojtečka. A pak budou nějaké mezery. Pak budou zase čísla. Ale my chceme, že to bude číslo nebo mezera a bude jich tam
je jedno kolik, takže to nám vezme tady ten celý řádek. A pak tam bude nějaká mezera. A lomítko a pak to stejný vlastně. Tak. Takže pokud nemáme meč, tak nás ten řádek nezajímá, je tam nějaký prázdný řádek nebo něco. A teď si můžeme pro test jenom podívat, jestli nám všechno funguje správně. Tak, co nám to vezme? Kartička 1, dělám jedničku, 4, 1, 4, 8, 8, 3, 8, 6, 1, 7, 8, 3, 6, 0, 9, 48, 53, jasně. To je v pořádku, taky v pořádku, v pořádku. To vypadá dobře. To vypadá dobře. Tak. Takže teď víme, že máme Game ID. Ale to nás možná ani nezajímá zatím. Takže to nás nezajímá. Tak, to jednou, jasně, teď už nás zajímají nás jen ty řádky. Tak jo, super. Super, super, super. Takže const winning number of parts 1. Splitneme to pomocí mezery. A to znamená, že klíče winning number, nejsem si jistý, jestli tam můžou nějaké mezery, pro jistotu se rovná true a tím si naplníme naše winning number. Tak. A tady můžou být vlastně více mezer. Či to číslo. V tom případě to splitneme pomocí více mezer. A tak jo, takže to máme asi winning čísla. Teď ty naše uživatelský, takže user number of parts to split. Tak, user number. Takže pokud winning mapa obsahuje user, to si tady můžu dát key se rovná user number trim pro jistotu. Tak, pokud obsahuje klíč, to znamená, že my zvýšíme počet správných čísel.
Tak. Potom někde tady na konci toho řádku, to znamená zde, vezmeme všechny čísla a pokud je to jednička, k tomu už je 0, tak nastavíme. Jasně, takže je menší než correct numbers. A teď correct number se rovná, pokud correct number ještě neexistuje, tak se rovná jednička, jinak se rovná correct number krát 2. Co tady říkám? To není pravda. Já potřebuju součet se rovná, pokud součet není, tak tam nastavíme jedničku, jasně, a pak soušnu přičteme sum. Tak, pojďme to zkusit, se na to podívat. Pro test nám mělo být 13, vyšlo nám 13. Tak. Pojďme zkusit celý výstup 27 454 a 27 400. Takže to nám vyšlo, pojďme se teda podívat, jak to funguje. Tak, rozdělíme si kartičku podle řádku, vytvoříme si mapu správných čísel, a budeme si počítat, kolik správných čísel máme, zatím máme 0. Pak si vezmeme každý řádek a pomocí reguláru najdeme kartu, pak najdeme, kolik mezer tam je, pak tam najdeme nějaký čísla, pak tam najdeme dvojtečku, pak tam najdeme nějaký mezery a pak vezmeme všechny čísla a mezery až do koncové mezery a svislé řádky, svislé čáry. Tak a pak to stejný pro druhou, to znamená, tohle by se nám mělo hodit do meče 1 a tohle se nám pak hodí do meče 2. Pokud to nemečneme, tak to znamená, že ten regulár buď máme špatně, anebo tam jsou nějaké nevalidní data, to přeskakujeme. A pak si rozdělíme první řádek pomocí mezer. Tady těch mezer může být víc, takže je lepší jakoby to splitnout potom, nebo to můžete odfiltrovat přes nějaký if. Pokud if not winning number, tak to můžete odfiltrovat. Tak. A nastavím si do té naší mapy vítězných čísel vždycky to číslo bude klíč a nastavím si tam true. A pak to podobně dělám s uživatelskýma číslama. To znamená, pokud uživatelské číslo je ve výherních číslech, tak nastavím, že jsem měl jedno číslo správně. A pak už jenom proiteruju počet správných čísel, když jich bude 0, tak ten for se celý přeskočí a přičte se 0.
Jinak kontroluju, pokud ještě je sám 0, nastavím to na 1, pokud už není, tak vynásobím ten součet, ten násobek spíš, on to není vlastně součet, on to je násobek, takže by to mohlo být něco jako card result, možná to dá větší smysl. Tak a to je vlastně celý a pak to přičteme jenom k samotnému výsledku a vrátíme. Dobrý, tak jo, tak to byla part 1, číslo 1, pojďme spát na úlohu číslo 2. Tak, jakmile už chci poslat nebo reportovat to, co jsem zjistil našemu elfovi, jeden z nás si uvědomí, že pravidla jsou ve skutečnosti vytisknuté ze zadní strany všech kartiček, celou dobu to bylo prostě vytištěné na zadní straně té kartičky. Není tady nic jako body neexistují. Místo toho ty stírací losy ti umožní vyhrát jenom další stírací losy, které se rovnají počtu těch vítězných čísel, které máme. Konkrétně vyhráváme kopie stíracích losů nižší, než je vítězná kartička rovná počtu těch mečů, co máme. Takže pokud mám kartičku 10 a mám tam 5 správných čísel, tak vyhraju kopii kartičky 11, 12, 13, 14 a 15, protože to je jakoby 5. Od každý vezmu jedno. Takže kopie těch vítězných losů jsou normální stírací losy a zase mají stejný počet stejné čísla jako ta kartička, kterou jsme skopírovali. Takže pokud vyhraju kopii karty 10 a má 5 správných čísel, tak ta taky vlastně vyhraje ty stejné kartičky, které vyhrál ten originál. Tohle začíná trochu složitý. Pak se na to podíváme. Tenhle proces se pokračuje do té doby, dokud mám ještě nějaké kopie, které ještě vyhrávají nějaké další kartičky. Kartičky vám nikdy nevytvoří kopii karty v minulosti. Takže tady máme náš vzorový vstup tady. Kartička 1 nám vyhraje, má 4 správné čísla, takže vyhraje jednu kopii kartiček 2, 3, 4, 5. Tak, originální kartička 2 má 2 správné čísla, znamená, to jsou který čísla? 32 a 16, 61. Tak, takže ta nám umožní vyhrát kopii kartičky 3 a 4, ale my máme ještě kopii kartičky 2 z předchozího kroku a ta nám vyhraje 3 a 4 taky vlastně. Takže najednou máme 4 kartičky, 4 kopie třetí kartičky, jeden originál a 3 výherní kopie a ta má 2 výherní čísla. Takže vyhraju 4 kopie kartičky 4 a 5. Takže teď už mám 8 kartiček, 4kových kartiček, jeden originál a 7 kopií, protože jeden, a tady jich má být 7, takže tady jsou 4,
Tady jsou 2. Tady byla 1. Takže potom 4 vyhrává jedno číslo a tam vyhráme teda 8 kartiček 5, kterých mám, které už budu mít 14, protože mám 1 originál, plus 8 je 9, plus 4 je 13 a plus 1 tady jsme vyhráli kartičku 5. OK. Takže mám 14 instancí kartiček 5, ale nemají žádné čísla, 6 nemá žádné čísla, pouze 1 originál. Takže když to začneme sčítat, mám 1 kartičku kart 1, 2 kartičky 2, 4 kartičky 3, 8 kartiček 4, 14 kartiček 5, 1 kartičku 6. To znamená, že mám 30 kartiček. Takže pro tenhle vstup má být 30 kartiček a mám brojit všechny kartičky, dokud už žádné nemají žádnou výhru. Kolik je celkem kartiček? Tak jo, pojďme se na to podívat. Zadání je trošku složitější. Takže jak bychom to mohli řešit? My musíme si ukládat, kolik máme jakých kopií. Od jaký kartičky. OK, takže teď se nám přece jenom bude hodit ten to IDčko té kartičky, jednička. Musíme počítat, kolik těch jedniček, dvojek, trojek máme. Takže tohle bude určitě muset se držet jako proměna, která je mimo řádek, protože ta bude platit pro celý ten vstup. A máme tady, kolik máme kartiček, mapu. Tak a teď. Takže kolik je card ID se rovná number parts 1. To znamená, že tady budeme muset tohle upravit, protože jsme tam přidali další capture grupu. Tak a pokud tam ještě ta kartička není, tak to znamená, že nastavíme na 1, protože každá má aspoň 1. A pokud už tam byla nějak přidaná z minulosti, tak to inkrementujeme o 1. Tak. A teda teď už jsme si měli nějak vytáhnout, kolik jich teda je. Takže current count se rovná number of cards, cards ID. Tak, takže pak teda vyhráváme nebo nevyhráváme. A teď vlastně, no to možná stačí až tady.
A teď tohle určitě ne. Card result nás nezajímá. Nás zajímá, že pro každý to číslo my musíme inkrementovat počet následujících kartiček. To znamená, my musíme udělat to stejné, co děláme tady. Ale teď už nebudeme tady brát jedničku, protože my to vždycky zvýšíme o počet těch kopií. To znamená, a to nebude card ID, ale to bude od jedné do correct number. A tady bude card ID. Card ID je číslo, takže card ID plus I. No, to by mohlo být const. Nějaký increment card key rovná card ID plus 1. A tímhle způsobem můžeme zvětšovat i IDčka, které už nás nezajímají, to znamená, pokud bych měl jenom kartičky 1 a 2 a ve dvojce bych měl vítězný číslo, tak bych zvýšil i 3 a 4, což nám nemusí nutně vadit, protože solution bude number of cards map card ID, to je vlastně to aktuální, přečteme počet kopií v aktuální kartičce a to znamená, že pokud máme jenom kartičky 1 a 2, tak kdyby jsme naplnili i 3, tak tady už se to nepřičte, protože 3 nikdy nepřijde z toho nového řádku. Takže projde se card 1, ta inkrementuje do number of cards map 2, 3, 4, 5, ale jelikož kdybychom měli jenom tohle vstup, tak tady tenhle loop projdeme jenom jednou, to znamená přičte se jenom počet kartiček 1. Tak, pojďme se zkusit podívat na to, co nám to hodí. 65, tak někde tady máme chybičku. Tak. Chybička se vloudila. Tak jo, můžeme se podívat přes konzolok. Number of cards map, card ID. Kolik nám to vyjde pro jednotlivý vstupy. 1, 5, 11, 23, 24, 1, 6. Jo, a to je ten výsledek, takže 1, 5, 11, to znamená, když to máme do zadání, mělo by to být 1. Něco někde neresetujeme.
A to být 1. Tohle není +1, ale plus i. Jo, super. Takže to už nám vychází správně. 30, což mělo být 30, a když to hodíme, tak by to mělo být nějakých 6 857 330. Mrkneme na to. 330, to vypadá správně. Super, takže pojďme se podívat, jak to funguje. A byly to nějaké drobné úpravy. Jeden řádek pořádku, vítězní čísla, to už je všecko z předchozího tasku. Teď akorát si bereme ještě IDčko té kartičky. To si uložíme do Card ID a počítáme si, kolik má každá kartička kopií. To znamená, jdu poprvé, je tady jednička tady v mapě ještě není. To znamená, nastavím si počet kopií na 1. Pokud už bych ji měl, to znamená, to si ukážeme v další iteraci, tak bych to inkrementoval. Takže začínám s jedničkou, najdu si vítězná čísla, aktuální počet kopií je 1 pro kartičku 1 a teď je tam 5, correct number je 5, to znamená 5krát, takže vezmu kartičku nejdříve 2. Dvojka ještě tady není, takže nastavím dvojku na kartičku 2, že má počet 1, protože počet kartiček 1 je taky 1. Tohle se nás netýká. Takže takhle to uděláme pro 2, 3, 4, 5 a přičteme počet kopií kartičky 1, což je aktuálně 1, a jdeme na další iteraci. A teď tady máme 2. 2 už v mapě je, protože si ji máme z předchozího kroku, tam už je to nastavené na 1. Přičteme 1, protože ještě je ten originál. Takže teď máme kartičky 2 jsou 2. Najdeme vítězné čísla a tam byly, myslím, 2. Takže vezmu si, že aktuální počet je 2. Výherních čísel, dejme tomu, že jsou 2. Takže si pak najdu pro 3. 3 už tam je, ta tam má 1. Takže tady přičteme k 3, ke kartičce číslo 3 přičteme naše 2 kopie. Jo, tady to vlastně mohlo být current count, že jo, to je zbytečný, aby to tady bylo dvakrát. Current count, tak. Takže přičteme k kartičce 3 naši 2 a pak přičteme do výsledku počet kartiček číslo 2. Tak, zkusíme to spustit ještě jednou. Jo, stejný výsledek. Super, super, tak jo. Tak úlohu máme za sebou, pojďme se podívat, jak se dařilo ostatním. Takže statistiky nejdříve, úloha číslo 4. Je to tak zhruba stejný jako úloha číslo 3 a více lidí zvládlo úlohu 2, pokud zvládlo úlohu číslo 1. A úlohu číslo... Obě hvězdičky tady někdo zvládl za minutu 22. To si říkám, že možná už to někdy řešila, použil nějaké hotové řešení. Tady ti ostatní už jsou, že jim to trvalo 3 minuty. Tak a nejrychleji zvládl za 43 sekund úlohu číslo 1, nejpomalejší 7 minut 8 sekund, nejpomalejší v top 100, který zvládl úlohu číslo 1 2 minuty 51. Tak jo, doufám, že vás úloha bavila
a nebo minimálně, že vás bavilo moje řešení, určitě je jiný než to vaše, nebo pokud jste to zkoušeli a těším se na vás na dalším dnu. Mějte se krásně. Čau, čau.